umyvadlo a zrcadlo připravíme si prostředky, jako je Sanika, ten už víme z předešlého videa, že se ředí, už mám připravený vláhy a také Sidulux nebo Okena, tím budeme ještě zrcadlo. Na umyvadle se musíme soustředit na veškeré detaily. Nejprve si odstraníme všechno, co je na povrchu. Předtím, než si to dáme na druhou stranu, si to vlhkým hadříkem otřeme, nesmí tady nikde zůstat prach, všechno musí být krásné. Když máme všechno pryč, čisté, vlastně připravené na to, aby se to tam dalo zpátky, nezapomeneme také na vymytí veškerých kelímků. Opatrně od kartáčku, neodkládáme je někde na zem, dáme si je takhle na kraj umyvadla a také setřeme ty konce, kde bývají usazeniny ze zubní pasty. Ale už máme všechno pryč, to znamená, že se budeme věnovat čistotě. Použiju Sanikál, nastříkám si povrch, nechám chvíličku působit a za tu dobu, co mi působí chemie, se věnuju tady k těmhletěm detailům, jako jsou například odpady. Můžeme použít nějaké nářadí, které už máme vybavení a vymějeme všechny tyhle části. Perfektně nám k tomu slouží nanovoubička, nastříkám si na ní opět Sanikál, vyčistíme veškeré tyto povrchy a zároveň nezapomínáme čistit vnitřky odpadu, k tomu nám slouží tahle tyčinka. Vidíte, že tady toho je vždycky hodně. A kartáčkem čistíme tyhle ty kolečka, tyhle ty spáry, můžeme i dovnitř. Když máme odpady hotové, teďka to jenom zrychlím, věnujeme se té části, jako je umyvadlo. Stačí velkým hadříkem, chemie nám může způsobí, Sanikál je i ekologický, setřeme krouživými pohyby, nezapomínáme tady do těch koutků, je potřeba přitlačit. Jak na pakovou baterii a na co nezapomínat? U pakové baterie setřeme povrchy, ale musíme také myslet, že se používá hodně ze spodu, tam bývá nejvíce usazení. Vytočíme si pakovou baterii a pořádně to vyčistíme. Zároveň musíme nadzvednout pákovku, abychom také dobře vyměnili ten kloub, na kterém se otáčí. Tady to máme celkem čisté, častokrát jsou usazeniny i tady vyzadu, takže pootočit a vyčistit. Dále se věnujeme tady těm spodním částem, které také kartáčkem dokážeme hezky. Tu špínu odstranit, doladíme na houbičkou. Teďka už máme vyčištěné odpady, víme, na co se zavěří na pakové baterii, máme setřené povrchy a to ze všech stran. A stačí umyvadlo už opláchnout s vodou a doleštit. Nyní máme umyté umyvadlo a to se všemi věcmi, které na umyvadle byly, pustíme se do zrcadla. To se dělá až naposledy, protože neustále nám tady stříká voda. Otřeme si vždycky povrchy nahoře kolem zrcadla, spodní, veškeré rámy. Nezapomínáme také na světlo, tak to radši necháme tak. Použijeme Sidulux neboli Okenu, nastříkáme na povrch a na leštění používáme plínky. Plínka musí být vždycky suchá, jedno je plínka mokrá, bude nám dělat čmouchy. Co se nám také může stát, je to, že nad zrcadly svítí světla různé vodovky. V momentě, kdy my děláme umyvadlo a světlo svítí na zrcadlo, sklo se zahřívá a nebude nám vyleštit. Je dobré si před leštěním světlo vypnout, nechat sklo vychladnout a zrcadlo doleštit.